Dobrý den, přátelé. Já vám chci ukázat jeden projekt, který tady vzniká komunitně v rámci lidí, co se motuje okolo decentralizovaných financí. De facto ty lidi, kteří jste mohli se s nima bavit třeba na nějakém GWEI, Campfireu a podobně. Ten projekt se jmenuje Apus Finance. Apus jako souhvězdí, který je na jižní polokouli, je něco, kam vlastně lidstvo spěje, aby se dostalo do vesmíru, takže něco, co už je blízko, už tam máme nakročeno, je to jednoznačně cesta, kam vlastně se vydávat. A tady ten tým lidí tak vlastně vidí, že ta cesta je podobně bankovnictví, je potřeba se vydávat někam dál. Tam, kam nám prostě ukazují decentralizované finance, že se dá vydat. Proto, abychom to poznali, tak tady je malý srovnání s tradičními bankama. To, co vidíte na slajdu, tak jsou jednotlivý meníčka, když se kouknete v mobilu, v mobilních aplikacích nebo v internetovém bankingu, co mají dneska banky, ať už v práci s účtem, spoření, půjčky, úvěry, platební karty, pojištění, investice, směna. To jsou prostě typické produkty, které nám jako retailu vlastně banky nabízí. A tady vidíte, to jsou tři různý banky. Říkám, které to jsou, je to úplně jedno, prostě všude to je tak nějak podobný. Když se koukneme na to, co nabízí decentralizované finance, tak je to, jo, pardon, a nějaký banky teda už nenabízí nic. Jo, to prostě Sberbanka teď nedávno skončila. Nebyla jediná, od nějakých 90. let, tak skončilo už takhle 27 bank. Otázka, co je teda, co jen tak asi neskončí, tak jsou decentralizované finance. Jo, tam prostě to, že vám peníze nevydají, protože jsou zavřené pobočky, tak prostě to nenastane, protože tam žádné pobočky nejsou. Pokud se koukneme na decentralizované finance a srovnáme to s těma produktama, které mají banky, tak vlastně vidíte, co už vlastně se dá dělat. Účet, jednoznačně. Pracujeme s účtem, dělají se transakce tam a zpátky se posílají prostředky. Spoření, nějaká forma spoření prostě v decentralizovaných financích už existuje. Úvěry, před chvíli tady byl Lightning Talk, Pono, úvěry prostě lze dělat na decentralizovanými financema. Směnárna, směňovat nějaký krypto za jiný krypto ve výsledku teda pomocí centralizovaných směnáren nebo burz, dokonce za fiat, existuje. Investice jako takový, teď na to bylo pár takových přednášek, vlastně taky jdou. Čili to jsou jako těch pět věcí, které tradiční banky a tradiční bankovnictví vlastně poskytuje, tak nám poskytují už i decentralizované finance. Vedle toho jsou ještě karty a bankomaty. Tam musí být vždycky nějaký centralizovaný prvek, třeba u těch karet, že jo, tam musí být provozovatel nebo těch bankomatů. A co se týče pojištění, které jsme předtím viděli v tom bankovnictví, tak aktuálně pojištění už je taky v decentralizovaných financí, ale ne takový to, co bychom čekali, to znamená ne na domácnost nebo životní pojištění úrazový, ale je to pojištění, řekněme, úrazu práce s decentralizovanými financemi. Takže lze se pojistit to, že nějaký chytrý kontrakt, nějaký protokol by nefungoval tak, jak by měl. Máme tady Nexus Mutual, dá se pojistit prostě ty prostředky, které člověk jako použije vůči tomu. Ohledně použití decentralizovaných financí, tak poměrně strmě to roste. Aktuálně počet uživatelů June Analytics ukazuje víc jak nějakých 4,75 milionů. A to je jenom June Analytics, to znamená de facto jenom Etherová síť. Máme tady ještě jiný sítě, takže ten počet asi bude vyšší. A podstatně, že tam je pořád ten růstový trend. A když si koukneme na počet uživatelů krypta, tak jakým způsobem roste a kde jsme, teď nám to ukazuje v nějakých asi půl miliardy uživatelů je krypta teďkon. A tady ten graf ukazuje krásný srovnání s náběhem internetu, který byl okolo přelomu tisíciletí. Já jsem to zažil, prostě viděl jsem ten náběh a mám úplný déjà vu. Ty klejmy, které jsou teď o tom, jak krypto prostě půjde do kytek, že to nefunguje a tak dále, mám někde krásně takhle vyfocený ohledně internetu v 95. klejmu. To nemůže fungovat, to je prostě všechno podvod, tohle to prostě skončí. A kde jsme s internetem dneska?
Takže tohle to roste, zároveň, když si vezmeme evropskou populaci, která má nějaký bankovnictví, tak to je v roce 2019 to bylo nějakých 410 milionů lidí, když se zaměříme jenom na Evropu. A teď je teda otázka tradiční banky, decentralizujeme finance přichází, roste to a jsou složitý na ovládání, takže už je asi na čase, aby vznikla nějaká bankovní aplikace. A pro ovládání toho vlastně nejlepšího, co vlastně DeFi poskytuje. A to, že takováhle aplikace vznikla, znamená, že je bez výpadků, protože jsou to decentralizované finance, bez prostředníka, protože prostě tam není žádná instituce, která by zakazovala nějaký přesuny, prostě blokovala něco a podobně. Bez papírování, protože to přímo jede, jako pracujete s decentralizovanými financema, takže žádný papíry se řešit nemusí. Non-custodial, protože prostě ty prostředky, ty klíče k těm prostředkům vlastně si v decentralizovaných financích držíme sami my jako uživatelé. Není nikdo jiný, kdo by je prostě držel, pokud mu je nedáme. A ten aspekt tady je, že prostě už ty protokoly decentralizovaných financí tak jsou zauditovaný. To znamená, že jsou prověřený odborným způsobem na to, jestli v nich jsou nějaké nedostatky, chyby a podobně. Takže takováhle bankovní aplikace je potřeba, aby vlastně přinášela co největší důvěryhodnost vlastně v tom, tím transparentním způsobem, že řekne ano, tady tyhle ty mechanismy byly zauditovaný, můžete se na ty audity podívat, je jich tolik a tolik a takovým došli třeba závěrům. Takže takováhle aplikace vznikla, ta komunita to vytvořila, de facto říká, že to je bankovnictví budoucí generace, protože je decentralizovaný. A když si to srovnáme, pro koho to je, a vzali bychom to odspoda, nejdřív přišel blockchain, jo, jako s Bitcoinem přišel blockchain, blockchain přímo se dá nějakým způsobem s ním pracovat, řekněme, že to je pro nějaký geeky se schopností vyznat se prostě v blockchain technologii, případně pro těžaře a podobně, že tam jako nějak s tím, na tom nějak jako profitují. Pak tady máme DeFi protokoly, chytrý kontrakty, s těma se dá taky přímo interagovat. Otevřeme si Etherscan, otevřeme si prostě prohlížeč vlastně blockchainových transakcí, dá se tam rovnou dělat interakce s tím, což dává výborný nějaký zázemí toho, že jakýmkoliv způsobem tak se dá s tím DeFi vlastně pracovat nezávisle na tom, kdo ten protokol přináší. Nicméně to, aby se s tím takhle dalo pracovat, tak to vyžaduje trošku expertízu, ať už v těch DeFi protokolech, tak i v tom ovládání toho konkrétního DeFi protokolu. Proto pak je potřeba, aby přišly aplikace, které to zjednodušují, jako je ten Apus Finance, a to vlastně pak přináší to ovládání pro kohokoliv. A spuštěno to bylo teda včera, dneska ne, bylo to spuštěno se zaměřením na půjčky, na úvěry, s vůči protokolu Liquity. A v tom protokolu už bylo od začátku toho protokolu vlastně propůjčeno 4,1 miliardy dolarů a ta aplikace přináší vlastně komfortní nástroj, jak pracovat vlastně s takovýmhle protokolem, jak vnímat i nějaký rizika, které by tam mohly souviset s tím a jak s tím jakoby nakládat prostě v nějakém dlouhodobém horizontu, s tím, že má ambici přinášet, zapracovávat další a další protokoly. No a jeden velký jako super charakter toho protokolu, který je tam zapracovaný, je, že ty půjčky jsou s 0% úrokem per annum. A samozřejmě je tohle to asi poslední. Ten Apus Finance, ten tým těch lidí, prostě to je jako decentralizovaný způsob, mechanismus jako komunitní, který si říká, ano, máme nějaký know-how individuálně jako lidi, pojďme to dát dohromady, pojďme to přetavit do nějakého produktu, který prostě stojí nad těma protokolama. Je to otevřený prostě k tomu, kdokoliv, kdo by chtěl se o tom pobavit, chtěl by do toho naskočit, chtěl by na tom nějak spolupracovat, tak dveře jsou otevřený, říká ten tým. Díky. A udělá se ta banka, jo?